Best for Soil. Kompost? Praktické informace. Dobrý den, jmenuji se Alfred Grant. Toto Best for Soil video vám představí obecnou definici kompostu a jeho různé druhy. Můžete se také podívat, jaké jsou výhody využívání kompostů. A také s jakými překážkami se můžete setkat při používání kompostu. Na konci tohoto videa naleznete dodatečné informace těmto. Na konci tohoto videa naleznete dodatečné informace k těmto tématům. Zvažte také prosím sledování dalších videí Best for Soil o kompostech a dalších tématech, souvisejících se zdravím půdy. Kompostovaná organická hmota neboli KOM je výsledkem mikrobiální dekompozice organické hmoty v aerobním prostředí. V závislosti na metodě kompostování, velikosti, intenzitě hospodaření a použitém materiálu může být produkována široká škála kompostů různých kvalit. Termofilní kompost, kompost produkovaný za vyšších teplot, je nejběžnějším produktem kompostování. Může být vyráběn v různých měřících, od malých objemů s ručním obracením až po přes traktorem řízené, případně samohybné průmyslové kompostovací technologie. Termofilní kompostování probíhá při teplotách od 60 do 65 stupňů Celzia v celém objemu po dobu několika dní. Tyto teploty zaručují usmrcení nebo deaktivaci plevelů a patogenů v kompostu. Vermikompostování je nejpřirozenější kompostovací proces. Na jeho tvorbě se podílejí epogeické žížaly, například žížala hnojní. Je důležité, aby teplota při tomto procesu nepřesáhla 35 stupňů Celzia jinak hrozí usmrcení žížal. Vermikompost má nejvyšší mikrobiální diverzitu a je považován za efektivní při potlačování některých patogenů, nedochází při něm ovšem k likvidaci plevelů. Z toho důvodu je ve větších produkčních systémech doporučena kombinace termofilního kompostu a vermikompostu. V praxi se aplikují také další metody kompostování, jako například kompostování na poli nebo technologie základního kompostování pro výrobu a distribuci kompostu. Podle definice je kompostování vždy prováděno za přístupu kyslíku, proto metody, které používají anérobní podmínky, nejsou kompostováním, ale fermentačními metodami. V důsledku intenzivní orby a dalších agrotechnických postupů během posledního století obsah půdní organické hmoty našich půd dramaticky klesl. Aplikace kompostu může výrazně zvýšit podíl organické půdní hmoty. Snížený obsah půdní organické hmoty, častá kultivace půdy, pesticidy a aplikace minerálních hnojiv vyústily v úbytek a oslabení mikrobiální rozmanitosti. Kompost není pouze zdrojem mikrobiální diverzity, je také zdrojem potravy a stanovištěm pro půdní mikroby. Dlouhodobá a nepřetržitá aplikace živin dusíku, fosforu a draslíku na chemické bázi způsobila snížení půdní úrodnosti. Kompost neobsahuje pouze základní živiny, ale také stopové prvky a edafon, který je schopný mobilizovat živiny vázané v půdě. Biodiverzita je hlavní zbraní přírody v boji proti dominanci určitých druhů. Jakožto zemědělec a výrobce potravin můžete využít výhod kompostu a navrátit zpět biodiverzitu do vašich půd a tím pádem potlačit výskyt onemocnění přenášených v půdě. Jaké jsou hlavní výzvy při produkci kompostu a jeho aplikaci? Kompost, jakožto i zdroje pro jeho výroby, nejsou vždy dostupné. Tento problém se týká také technologie pro jeho výrobu a následnou aplikaci. V závislosti na oblasti je třeba vzít v úvahu různé předpisy omezující výrobu a použití kompostu. Existuje také riziko, že se dopůdy s kompostem dostanou zdroje kontaminace jako například odpady ze stavebnictví nebo těžké kovy. V případě, že máte zájem dozvědět se více o kompostu, neváhejte navštívit webovou stránku Best for Soil, kde můžete nalézt dodatečné informace.